tyhle tyhle streamy z manažera budem hrát dvakrát měsíčně a bude to pro vás vlastně náhrada za to, že nebudou rozkecána live a tak dále, ty budou na mé veřejně, takže pojedeme pro vás místo toho takhle ty streamy z toho manažera a zatím jedeme takhle jenom draft, ale je možný, že potom pojedeme třeba i sezónu nebo něco takový. Uvidíme, jak bude mít úspěch a kolik nás tady bude v té uzavřené skupině. Jak vás to bude bavit hlavně. Tyva, jak jsem dlouho nehrál manažera, tak vůbec nevím, že jakože nějak jako rozhodující. Ty víš určitě, viď? Ty kryso. Sakra. A jak si ho načil do užšího výběru? Aha, užší výběr. Pravo, máš úplně užší výběr. No ale jak si ho tam hodil? Aha, úplně už pravo. Jo. Máš takovej ten notísek. No tak mi to pochopili, retardi. Já beriem... Icardiho na hrot. A já vezem nášho miláčika. Kante! N'Golo Kante. A iba 47 milionů stojí. Tak to, já beru našeho druhého miláčka. Maboy Kessi. 28 milionů. Já už mám nachystaného hráče, tak ne, že mi ho vezmeš. Berem Pogba. OK. Já berem na ľavé krídlo Maného. Do stredu pola beriem najväčšie hove do strede zálohy. Radia! Kto? N'Golan. Beru Koulibalyho. A ešte k nemu beru Aubu. Lingardo na pravé krídlo? Ling zing zing zing. Ale do branky beru Jorise. Dokončí draft. Víš, kdo má dneska narozeniny? No. Čupo Moting. Jak to jsme nevzali ani jeden, když má narozeniny. Ty máš koho vlastně v středě pola? Jako obranu nebo zálohu? Zálohu. Pogba, Kessi, Alan. Mhm. A moje klasika, prostě běhaví bojovní kluci. I to znáš, jak takhle hraju vždycky. Mám tam samý bojovníky. Mí škola Mourinho. Mbappé, Sané, Alba, Kessi, Pogba, hrozná jízda, ne? Dáváš dál? Jo. Tak to dej navíc. No, teď se to zrychlo, jak to zvýšil. To je... Tak to dobré? Jo, v pohodě. Ježiši Kriste! O, oh, ne, vlastní, kam si byl offside, ty vole. Kurva, ten Joris je čurák, ty vole, to už jde. Pane bože. Ale sleduj Kanteho, jak to tam potiahol. A teda Salah? Do piatich. Ty vole. Díky, obo. Parta atletu jedem. No, přihraj, ještě no! Ježiši Kriste! Ne! No, Chilwell! No, no, jej! O, oh, kurva! O prdele, kurva, už to rád nebudu, vole. No, piči. Mbappé, jej, kurva, Mbappé. Kámo, vidíš to, kurva, střelili na brány 7-1. To je fakt úplně tragický zas tohle, ty. Ty zas tady drtím, vole. Tam dáš jednu takovou šmudlu. Ježiši, Kessi, ty kriple. Ty pičo, to už není dobré. No, Kessi. Ah! Sleduj Van Dijka. Ty piču, jaká lopta. Jo! Já, no to tak to ne. Adama Traore z ľavého krídla. Ľavačku. Kámo, to jsem já předpověděl. Joris, kvalitka. No Joris je fantastický, obor dva goly, to je bol on kokot. Zaslúženie vonku 0-2, tak sa hraje. Mourinhovský. Beton Prešovskej. První... to, jak sme ne, první vyhrání. Kapsy vyhání. Ne. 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 Dávaj dál. Jako nebudu říkat, že mi to nedojebal skurvený Joris. Nejdřív si dá ten skurvený debel vlastňáka. A kámo, no tak to ne. No nevadí. Na odbytu Joris asi nevyměním. Něco si menil? Alana si dával vyššie, ne? Jo, jo, jo. Alana a hodil jsem Bape. No, už se zveze.